Zdravím vás, vážení diváci, s plně roztočeným větrákem u svého notebooku. Dnešní video se bude věnovat opět tématu Ukrajina, ale chci se zabývat těma věcma, které se na to spíše nabalují a ke kterým se prostě chci vyjádřit, jo. No a začnu rovnou na iDNESu, odkaz máte v popisku, jsem našel tento článek. Za schvalování ruské invaze hrozí až 3 roky vězení, varuje státní zástupce. Veřejná prohlášení na demonstracích i sociálních sítích, která schvalují útok Ruska na Ukrajinu nebo vyjadřují podporu vedení Ruska, mohou být za současných okolností posuzována jako trestný čin, za který hrozí až 3leté vězení. Dámy a pánové, chci natočit tohle video, abych se vás prostě a jednoduše zeptal, proč? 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 A napište mi to, já tomu totiž nerozumím. Já tomu nerozumím, hele, takhle jo. Nikdy se asi nevyhneme tomu, aby v našem okolí byli lidé, kteří mají jiné názory, že? A některé ty jiné názory nám mohou být nebezpečné. A pro nás je v tu chvíli, myslím, takticky dobré vědět, že tyhle ty lidi mají tyhle ty názory. A když jim bude za jejich názor hrozit 3leté vězení, tak já kurva nebudu vědět, že mají tenhle ten názor a oni mě pak s tím, že budou svůj názor nějak aplikovat do praxe, nemile překvapí a zaskočí. A já to nechápu. Já to nechápu. Určitě mezi náma bude neustále třeba docela dost široká skupina lidí, která bude hájit Rusko za každých okolností. Vy jste teďka jako i Putina za každých okolností. Já tyhle lidi sice nějakým způsobem soudím, protože jako můžu si o nich myslet, že jsou to kreténi. Ale víceméně jsem spíš jakoby k ním neutrální z důvodu toho, že prostě já jsem neprožil jejich život a oni prostě k tomu určitě mají nějaké své důvody. O těch důvodech s nima rád budu jako debatovat, protože mě zajímá, kdo ještě v tuhle chvíli může za co schvalovat postup Putina. Jo, to by mě teda zajímalo, za co se to dá teď v tuhle chvíli schvalovat, ale já si o tom s nikým do prdele nepromluvím. Prostě nepromluvím, protože ten člověk to nemůže napsat, nemůže to říct, protože mu hrozí až 3 roky vězení. Tohle je v pořádku? Ať mi někdo vysvětlí, co je na tomhle tom zákoně dobrýho. Jako proč je to užitečný, protože mi to prostě není jasný. Akorát mě to, já jsem si to přečet, mi to tak rozesralo nervy zase, ty vole. Kámo, já mě už jde hysterka zase. Normálně fakt, tohle mě umí vytočit, hej. Umí mě to vytočit, takováhle vymrdanina, ty vole. To je video, teda. No, měl bych to sklidnit. Takže, dámy a pánové, dotaz byl jasně položen. Bylo i řečeno nějaká protiargumentace, že se vlastně nedozvíme, kdo je v našem okolí kretén. Prostě se to nedozvíme. Jako ten člověk, kurva, každý člověk má mít jaký názor, jaký chce, a prostě ty jiný lidi v opozici, když si myslej, že ten člověk je dement, tak ho mají opět tartarovat. Posvátná věta, ty vole. Vytesejte to do kamene, že debilní názor má být rozbitej diskuzí a ne cenzurou. Tohle je cenzura nebo prostě státní zastrašování. Prostě zastrašování. Nemůžeš souhlasit s Putinovým postupem, vole. Vole, já s ním nesouhlasím, ale někdo s ním souhlasí a já s ním o tom nemůžu ani diskutovat, protože když toho člověka vyzvu k diskuzi, tak vlastně riskuju to, že on bude čelit hrozbě až 3letého vězení. Jako nezlobte se na mě, a já si myslím, že to je sračka. Já si myslím, že to je sračka. Napište mi prosím vás do komentářů, v jakém bodě to dává smysl, jo? Já si všechny ty komentáře přečtu, buď budu odpovídat přímo na komentáře, jestli tam toho bude dostatečně, nebo něco, tak o tom natočím další video, jak jsem prozřel. Jak už jsem pochopil, proč je ta cenzura užitečná, ty vole.
Ne, mně se to nelíbí, no. Mně se to prostě nelíbí v tom, že zase jakoby utilitárně musíme mít všichni jednotný názor. Vole, teď do prdele, ty vole. Hej, v tuhle chvíli je to příklad, na kterým ti to nikdo nebude rozporovat. Každý řekne, protože všichni normální lidi, každý normální člověk stojí v opozici proti Putinovi, jo? Nebo, a pak jsou tady lidi, kteří třeba podle mýho výroku, podle mýho urážlivýho výroku, jsou teda nenormální, když to schvalujou, jo? To jako já je budu urážet. To klidně. Jste kreténi. To si myslím já, že jste kreténi, jestli souhlasíte s Putinem a s tím, co tam dělá. Tam do prdele umírají děti. Ale teďka, jakoby jsem v tak strašně silný pozici, jo. Ty vole, já jsem teďka úplně, teď si vychutnávám tu pozici, co tady mají už nějakých 5 let ty sluníčka. Že prostě oni si můžou hlásat tu svoji silnou pravdu a nikdo jim za to nemůže nic. A ty ostatní prostě musí držet hubu a krok a když ne, tak jsou cenzurováni, případně ještě zavřený, no. Takže teďka jsem v tak strašně silný pozici, že si tady můžu urážet všechny ty podporovatele Putina, jeho přívržence, a oni mi nemůžou nic, ne? Ale to přece není fér. Jako v tomhle příkladě, to v tomhle příkladě se třeba všichni asi shodneme na tom, že mám já pravdu, že Putin je zločinec. To je jako můj názor a nejspíš většinový názor, ale to je prostě jenom náhodou většinový názor. Ale i ten většinový názor by mohl být špatně, a to říkám mohl by, ne že je, ale mohl by. To i já, když teďka to budu trochu relativizovat, tak jako riskuju 3 roky vězení, jo. Když tady zabřednu do nějaký hypotézy o tom, no ale on vlastně ten Putin by ti mohl i spoustu dobrýho, a ty vole, jako fakt, šel bych po nějakých úplně detailech a po faktech. A z faktického hlediska bych tady řekl třeba 10 argumentů, proč jako je ten Putin vlastně dobrý, tak by mě zavřeli, jo. I když bych s tím nesouhlasil, s tím, co dělá. Ty vole, to je taková hovadina. Kámo. Nebo, a teď si říkám, jo, ono to souvisí s tím zákonem, o že nemůžeme jakoby schvalovat třeba holokaust a takhle. Jako nemůžeme schvalovat holokaust. Spousta lidí by to podepsala, ale já se teď jakoby nějak se střízlivou hlavou a myslí táži, proč by to spousta lidí podepsalo, jako proč? Aby nevěděli, kdo má nějaký fašistický tendence v jejich okolí? Aby prostě, aby jim byla ta pravda ukrývána? Jakože nevíme, že tyhle ty lidi s těmahle názorama jsou? Protože tímhle děláme jenom to, že z té společnosti ten názor nemažeme. My jenom mažeme tu informaci o tom, že v té společnosti tenhle názor existuje. To je pěkná píčovina. Kámo, to je píčovina. A jestli to není píčovina, tak mi vysvětli mi, proč to není píčovina. A ještě jedna věc. Když teda ten člověk má ten názor, jo, tak vlastně mám názor, ne, já to takhle ani nemůžu říct, já si netroufnu, takže je člověk X, který je hrozně špatný, jo, a má názor, že ten Putin dělá dobrou věc teďka, z nějakých XY důvodů, nebo z ABCD, EFGH důvodů, jo, a ten člověk jako mi řekne ty důvody a co by tím jako mohl způsobit, jako nějaký státní převrat teď, že jako najednou si to všichni o něco řekne a my si to najednou uvědomíme. A jo, vlastně ten Putin, ty vole, ABCD, EFGH, takže kvůli to a teď prostě budeme narukovat do ruské armády, nebo co? O co tady jde, z jakého důvodu? Hele, ty vole, to je v píči. Normálně v tom článku ještě je napsáno. Já jsem úplně nasraný, kámo. V tom článku je napsáno, tady tohleto. Svoboda projevuje ústavnoprávní rovině zakotvená v článku 17 listiny základních práv a svobod. Každý má právo vyjadřovat své názory způsobem, který považuje za vhodný, ale i svoboda projevu má v demokratickém právním státě své limity. Uvedl Stříž. Jakože, takže, to je vlastně takové to hodně na sebe beroucí pozornost, ale.
takový to, já nejsem rasista, ale, tři tečky, jo. On už je to trochu kýč, protože to ale tam prostě občas patří a občas potřebuješ říct, ale něco je trošku jinak. No, takže tady máme takový to ale zase, jako, že máte svobodu projevu, jo. Můžete si vyjadřovat své názory způsobem, který považujete za vhodný, ale. A teď velký tři tečky, ty vole, jak tři baráky. Za těma třema tečkama je ti vysvětleno, že vlastně proč ta předchozí část té věty vůbec neplatí, ty píčo. Nechápu to. Prosím o vysvětlení. Děkuji. Nebo jako jestli to má spojitost s nějakým jako válečným stavem, nebo že jsme v mimořádném nějakém stavu, že by prostě mohla, hele, jediný argument, který trochu chápu, že by mohla být nějakým způsobem narušená státní bezpečnost, jako bezpečnost státu, že kdyby bylo třeba potřeba mobilizovat, tak by asi stát nechtěl, aby tady byly různý názory, jo. Takže o tom to je, vlastně jsem si to vysvětlil sám, jo, že to je důvod, jo. Já si ale nejsem do píče spokojený. Vlastně prostě nejsem spokojený. Protože ta situace u nás není tak výjimečná. Prostě tady, hele, jo, tohle chápu, že jako by mi mohl někdo napsat jako důvod. Ale dodávám k tomu, že mě ten důvod nestačí. Mně to nestačí. Prostě my nemáme Putina na hranicích. Nemáme. Jako Putina si za nás odsírají, za nás za všechny, teď pokládají životy Ukrajinci, jo? To jakoby ty bojujou za Evropu teďka. Za to, že Putin vypadá jak šašek, z kterého mají všichni tak akorát prdel a já taky a je to hrozně dobře a je to strašně funny. Mít z Putina prdel je aktuálně nejvíc moderní a seš nejvíc cool, když se vysmíváš Putinovi. Hejtře, jestli nevíš, co s volným časem, tak Putin je ta nejlepší volba. Nicméně jsem nasranej, protože se zase já nemám ty projevy cenzury vůbec rád, nemám rád tyhle ty projevy cenzury. Prostě když mě má někdo nějaký názor, tak ať zazní. Prostě dokázal bych to akceptovat v nějakým válečným stavu, kdyby jsme byli. Že by byly vlastně mimořádní nařízení ve válečném stavu, prostě tady není demokracie, ale jestli si hrajeme na to, že tady jako furt je, nebo přesně svoboda projevu, tak tady je kurva svoboda projevu a žádný ale tam skurveně nepatří. A kdyby byl válečný stav, tak bych uznal třeba, že by bylo vyhlášeno, v tuto chvíli končí svoboda projevu pro určitá témata. Nesmíte podporovat Putinův útok na Ukrajinu, protože my prostě jdeme válčit. Kdokoliv to bude podporovat od teď, tak končí prostě. Tak ho zavřeme, zastřelíme, nebo já nevím. Ale v tuhle chvíli my máme furt jakoby normální stav, ne? Tady je pořád svoboda projevu, tak proč ty vole mě někdo takhle přeškrcujou zase? Nebo už v tuhle chvíli nás jakoby stát potřebuje mít tak ohebný, jako tak jako poslušný, nebo prostě jednoznačně názorově konkrétně stejný. Nechápu to. Prostě to nechápu. Na Ukrajině se bojuje o svobodu, ne? O svobodu být ve vlastní zemi, na vlastní půdě a svobodně si rozhodovat, kdo mi bude vládnout, že jo? O to se bojuje na Ukrajině. O to bojujou oni. A jakou hodnotu má pak teda ta svoboda, když už je jakoby tady, už i u nás je prostě předem rovnou potíraná a potlačovaná. Pro jakou svobodu hla? Já sám, jaká svoboda se tady jako, která to je? To je svoboda a svoboda, nebo jen jedna svoboda, nebo co ty vole? Chápeš, co tím chci říct? Že my tady jsme furt snad ve svobodné společnosti, v neválečné zóně. Tady není žádný výjimečný stav. Jsme furt jakoby demokratická západní společnost, která si kurva může svobodně říkat, co chce. A jestli si nemůže svobodně říkat, co chce, tak ani není o co bojovat, ne snad? Nebo já nevím. Chápeš to? Dobrý, už jsem se uklidnil. To je všechno pro tohle video. Na like se můžete vysrat, napište ten komentář. Čau.